Já děkuji smluvně druhé, tímto má všech 17 párů za sebou. První soutěžní tanec Valec a poprosím skupinu první na tango. Tentokrát ve složení 108, 122, 123, 127, 131, 135, 149, 158 a 159, aby se nám připravili na taneční parket, aby tak mohli váš prvokolový tanec odstartovat. Čili je tu tango v podání 9 párů, můžeme začít. Naštěstí to dobře dopadlo, já děkuji skupině první za jejich předvedené tango. Já děkuji všem párům za předvedený valčík a opět poprosím skupinu první, tentokrát ve složení páry z čísly 101, 122, 127, 131, 135, 140, 145, 155 a 156, aby nám přišli na svůj předposlední tanec, který bude Slow Fox. Come on, thank you.
does matter, I'm gonna give you everything. Come on to my house, I'm gonna give you a Christmas tree. Come on to my house, I'm gonna give you a pomegranate. Come on. Děkuji skupině první a poprosím skupinu druhou ve složení 108, 114, 123, 130, 136, 142, 150. Já jenom upozorním, dospělý e-standard, již tady mám rozlosování na vaše semifinále, které bude hned pod skončení tohoto prvního kola, čili poprosím, zkontrolujte si rozlosování do skupin pro jednotlivé tance, které se v tomto kole bude měnit, čili v předsálí na nástěnce. Toto rozlosování máte k dispozici. A teď už skupina první a její Quickstep. Závěrečník Quickstep a já poprosím opět, abyste nám udělali prostor na tanečním parketě.